Tak vítejte, vítejte v Brooklynu, přátelé, tohle to je opravdu zážitek. Bože, ty vole, p***nti, s***ní americký, vole. Pardon, něco mi zaskočilo. Jsi někdo otevřel obchod na plotě? It said that there was insect. Molded insects. Yeah. Tak kamarádi, náš nový kancel. Tak jo. Ahoj, vítejte u nového videa. Dneska jdeme prozkoumat Brooklyn. Jdeme se sem podívat na několik nemovitostí, protože přemýšlíme, že se odstěhujeme z Manhattanu a přestěhujeme se do Brooklynu. Jdeme to tady trochu prozkoumat a teďka jdeme do prvního bytu. A já vás sem u sebou, takže uvidíte nějaký byty tady v Brooklynu. Všechny stojí kolem 3000 dolarů za měsíc. Takže nějakých 65-70 tisíc korun za měsíc. No. A my ten... Wow, tak to je solidní bordel. It's here? Yeah. Oh, it's here. Aha, tak tohle je ten dům, kde je první byt už. Hi. Tak tady je vchod a tady je hnedka takhle obývací pokoj, je to v přízemí, takže hned je tady výhled na ulici, krb, takovej, kuchyň vypadá nově a tady je ložnice, úložní prostory a hele, výhled do krásné zeleně. A ještě koupelna tady. Tak. There were things about mold. They said that there was insect. Yeah. Mold and insects. Yeah. But yeah, I believe all that should be taken care of. Okay. If there is any, it would be taken care of before moving for sure. Yeah. Positive. Bye. Well. Tak to nevím teda, ty vole. This is the garden that it's the bedroom is overlooking. Maybe that's why there are rats. What do you think? No, it's terrible. It's terrible, huh? It's so terrible. To je fakt strašný, ty vole. It's the same price almost. That's we're paying a little more, but oh yeah, we are. Ty vole. No, hele. Tak tady máme první byt za sebou. A Máda se tady nechce moc procházet. Ale hele, ten byt stojí jenom o něco málo méně, než co platíme na Manhattanu, ale je úplně prostě příšerný. Jako je to v přízemí a jo, je tady slyšet ulice, je to hned u vchodu. Není tam pračka, sušička. Wow, ty vole, fakt. Fakt kekeláč a ještě je to takhle v takovýhle ulici prostě. Jestli je to vidět, ale je to prostě nechutný. Tady je bordel na zemi. No. Tak vítejte v Brooklynu, přátelé. Tohle je opravdu zážitek. Thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature. And it haunts me somewhere much deeper. Je krásno, ale my radši razíme někam jinam. Should I find that next apartment? Yeah. Okay, let me look for it. No, co říkáte na Brooklyn tady? Ono jako Brooklyn je velký, jo, takže má to různý části. A tady ta jako není úplně nejlíbivější teda za mě. No ale my před sebou máme ještě jeden, možná dva apartmány, který by doufám měly vypadat o něco líp, ale teďka už se pakujeme a razíme do jiné části Brooklynu, protože Amáda se tady úplně necítí a já se jí vůbec nedivím, takže jdeme na metro a mažeme odsuď. Ale my jsme si ještě předtím, než jsme šli tady do toho prvního bytu, tak jsme si našli databázi stížností, která je tady veřejně dostupná v New Yorku. A bylo tam několik stížností kolem hluku
ale i špíny a další nějaké věci, že my jsme konfrontovali toho realitáka tady s těma věcma. A navíc jsme zjistili, že se tam někdo nastěhoval v květnu a teďka se odstěhoval zase pryč, což je vždycky červená vlajka, jo, red flag. Takže tam bylo jasný, že byl problém nějaký, no, ale chtěli jsme se podívat i tak, aby jsme věděli, co je prostě, co je tady možný, a chtěli jsme i prozkoumat nějaký tady neighborhoody v Brooklynu, aby jsme věděli, jestli se tady budeme cítit komfortně nebo ne. Ta odpověď je, komfortně se necítíme. Jo, není to tady bezpečný, nevypadá to jako místo, kde bych se ani já chtěl pohybovat prostě ve večerních hodinách. Na tož pak prostě Amáda holka sama, jo, v žádném případě. A hafo policejních aut mi taky nedává žádnou důvěru v to, že je tady bezpečí. A tady si někdo otevřel obchod na plotě tohohle domu a můžete tam koupit sako. Tady se jako hodně prodávají saka, koukám. Tady je naše metro. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home, it sucks. Tak. I've had enough. My jsme v další části Brooklynu. Jdeme se podívat na byt, který stojí $3,045 za měsíc. Je to taky jednoložnicový byt, 1 plus 1, jak se říká v Česku. Tady to by měla být novostavba a dokonce by tam měla být i pračka a sušička v tom bytě přímo, což je velký, velký luxus, jak už jistě víte, jestli sledujete mý videa. A myslím si, že už jsme víceméně na místě. Jak vidíte, tak zase úplně jiná část Brooklynu, jiný feel. Pocitově to tady je míň nebezpečný, respektive se tady cítím prostě v pohodě, a myslím, že tady ta novostavba už je to místo, na který se jdeme podívat. Vitagraf, jo, je to ono. Nice. You can use your phone. There's a 7-digit code on the locks themselves, or you can use the 2 sets of keys. That's great. Yeah. Wow. Okay. It's nice. Yeah, it's such good lighting. So, because you're on the top floor, we do have. Tak, tady máme ložnici. Úložní prostory. It's the living room. Yeah. Pokoj. Huh? So you have your balcony that overlooks into the courtyard. Oh wow. Very nice. Oh. Okay. Wow. Balcony and then the kitchen. Is fully stainless steel, so you have your gas range, you have your fridge, you have a microwave that's in the cabinet underneath the island. 2 sinks in every apartment as well. Dishwasher, yes. That's great. Yep, dishwasher. Yep. Lednička. Okay. Perfect. So this is our resident lounge over here. Oh, nice. So in the resident lounge, you can bring friends or family over or just hang out anytime between 7 a.m. till 10 p.m. Okay. Great. You can reserve this space for any private events you may want to throw. Okay. So this is the fitness center over here. Good timing. So welcome to the roof. Yay. Hi. So the roof terrace here is open from 7 a.m. to 10 p.m. 7 days a week. Ale, takže ještě tady máme přístup na střechu a tamhle už jsou vidět mrakodrapy z Financial District na Manhattanu. Moc hezký, je tady grill na střeše, tady si můžeme půjčit a využít ho. OK. You're right downstairs. Great. Oh, yeah, it is different.
So to the left is going to be your bedroom. To the right is going to be the terrace, living room, dining area. Mm-hmm. One is going to have a significantly smaller terrace. Right. But if you want, I believe it's going to be like the 22nd of September. Yep. So their lease ends the 15th. You turn the apartment, we have to repaint it, clean it. Mm-hmm. So I'll be available like this 22nd to move in. Right. Amazing. So this is 3,300. Yep. So this is the small terrace for this apartment. Right. But wow. That's amazing. I have a resident here currently that's waiting for that unit. For no like way. So it's beautiful. And the layout is similar otherwise. Yep. Right. So we would have a living room area, yep, kitchen, right. And then the bedroom on that side. Yeah. So this would be more like if you're more on the creative side. Tak jo, my jsme ukončili túru tady v té novostavbě a oba dva s Amádou z toho máme dobrý pocit, jo. Ten poslední byt, obzvlášť, který je za $3,300, tak má hezkou terasu, je to fakt jako důstojná budova, je tam posilovna, všechno. A hlavně ten neighborhood je prostě mnohem civilizovanější. Je to teda židovský neighborhood, evidentně, což mě osobně problém nedělá a mnohem radši budu prostě v židovský čtvrti, než to, co jsme viděli v případě toho prvního apartmánu, si mi rozumíte. Takže jo, jako vypadá to dobře, je možný, že se pokusíme získat byt tady v té budově. Jo, fakt jako nejsou tady v té čtvrti prostě homelessáci, nikdo netroubí, nikdo na sebe neřve. Jo, máte tady krabici na zemi, prostě dobrý. My jsme se přemístili a jsme nedaleko downtown Brooklynu a chtěl jsem vám ukázat, jak vypadá i část Brooklynu, která je hezká, civilizovaná a porovnat to trošku s tím, jak věci vypadají a fungují přímo na Manhattanu, protože jak vidíte, tak jako je to rozdíl. Je tu míň lidí, je tu míň aut, je tady víc zeleně a je tady víc prostoru. Jo. A ty ulice, třeba konkrétně jako je tady ta, tak na Manhattanu moc často nenajdete takhle jako široký ulice a má to několik výhod. Za prvé se nedíváte takhle s sousedům přímo do oken na druhé straně. Na Manhattanu je velice běžný, že vidíte přesně, co sousedi dělají naproti. A za druhý je tady prostě víc světla, jo? I tím, že ty budovy jsou o něco nižší. Jo? Tady máte třípatrový budovy, jo? Na Manhattanu prostě máte prostě pětipatrový a vyšší. Samozřejmě, jak jste si mohli všimnout, tak tady v Brooklynu musíte prostě přesně vědět, kde chcete bydlet, v jaký čtvrti, protože každá ta čtvrť, vylezete prostě z metra na jedné zastávce a je to úplně jiný svět, než když vylezete třeba tady, jo. Takže opravdu to musíte vědět a i kvůli tomu se dneska vydáváme na takovej průzkum neighborhoodu tady v Brooklynu. No a přátelé, nás čeká velký rozhodování, jo, protože nám v tom našem bytě na Manhattanu, na 81. ulici, tak během dvou krátkých měsíců nám vyprší nájemní smlouva a my se budeme muset rozhodnout, jestli smlouvu prodloužíme ještě o rok, nebo jestli se přestěhujeme někam jinam v rámci New Yorku, a nebo je možnost, že se přestěhujeme někam třeba taky úplně jinam. Jenom pro představu, jo, ty byty, co jsme viděli dneska v té novostavbě, které byly kolem těch $3,000 a kor ten s tou terasou, tak na Manhattanu by něco takového stálo třeba $6,000 a by to prostě bylo za dvojnásobek. Takže i proto se nám Brooklyn zdá jako zajímavá varianta. My totiž dokonce máme tady v Brooklynu novou kancelář. Já jsem v ní ještě nikdy nebyl. A teďka tam jedeme, takže já vás vezmu sebou, ukážu vám, jak to vypadá. Slyšel jsem, že má nádherný
výhledy na celý Manhattan. Takže jsem sám zvědavý a měli bychom tam být za nějakých 10-15 minut. Tak jsme tady a naše nová kancelář je tady v té budově. Oh. Okay. A ještě jednou. Bože, ty vole, p***nti z p***ní americký, vole. Pardon. Něco mi zaskočilo. A pan nás posílá tady přes chodník, že nesmíme chodit přes parkoviště, v pohodě. Tak kamarádi, náš novej kancel. All this stuff, I've been feeling weird. I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really, real anxiety can foggy all this stuff. Stoly, gaučíky, meeting roomy. Dobrý, ne? A tady už je výhled na Brooklyn. No tak se podíváme ještě opatro níž, jak to vypadá. Aha, ok. Kuchyňka. Tak, další meeting roomy. A tohle je super, tyjo, hele. Chápeš to? Ten Concord? Cože? To je šachy. Tak a ještě jsem našel další část. Víc kancelářských stolů. Wow. Wow, tohle je bomba. Hele. Not bad. A jedna věc, co se mi tady hodně líbí, jsou tady ty telefonní budky, protože těch není nikdy dost. Tak přátelé, schválně mi dejte vědět do komentářů, který byt z těch, co jsem dneska ukázal, byste vybrali vy, ve kterém si dokážete představit žít. A my nějakou představu máme, ale uvidíme, jak to nakonec všechno dopadne. Amáda už je v pracovním módu, jak vidíte, tak dneska opravdu úplně o samotě, budeme tady dokonce soboty do konce večera, do večera pracovat. A takže já se s váma loučím a ještě jsem chtěl říct to, že moc krát děkuju všem, co jste dorazili na můj meetup v Praze, který proběhl teďka před pár týdnama, když jsme byli v Česku. Bylo to neuvěřitelné vás poznat osobně, bylo skvělý s váma pokecat, děkuju i Tomášovi, který to celý natočil. Ukážu vám teďka tady pár záběrů. A doufám, že se máte skvěle, doufám, že si užíváte konec léta a my se uvidíme už brzy u dalšího videa. Tak čau!